co do toho ani nehrám, já už tebe víc mě to. Ještě ty si drzí, ty jsi ještě drznější jak já. Nevíš, že mě nemůžeš šahat na jídlo. Vlastně. A brusit může? Já začnu vrčet. A na tvé tělo může brusit šahat, jo? Nemůže, ale to mám obránce. O jídlo se musím postarat sama. Přesně. Se přidají obránci. Janča ještě nemůže. Brusičů, Já jsem tady včera říkal, my jsme lepší než kobylky. Ty jsi zelený, co to je? To vždycky bylo v tatarce. Víš, co je tatarka? No, teď se do toho půl ale rychle. Emulus. Měla nějak do že? Je to pamatuje, že jsi tady.